Toto video mapuje naši týdenní cestu do Pobaltí, tedy Litvy, Lotyšska a Estonska. Jsou to bývalé sovětské republiky a v těchto zemích najdeme mnoho paneláků, které se tam staví prakticky dodnes. Jako správní Češi jsme si udělali hodně chlebu s řízkama a vydali jsme se využít rozvinutou polskou síť dálnic, po které jsme se díky bohatým zásobám jídla dostali bez jediné zastávky až na hranici s Litvou. Tak a jsme v Sovětském svazu. Hned za hranicí se drasticky zhoršila kvalita vozovky. Omlouváme se Litvě, po chvíličce se to docela zlepšilo a už to nevypadá jako v Sovětském svazu. První zastávkou byl Vilnius, kde jsme dojeli už docela pozdě večer. Ubytovali jsme se a ve městě už nás čekal známý, který tam delší dobu bydlí. Lehce nás provedl po centru města, aby se neřeklo, a následující den jsme se vydali za tím, proč jsme tam přijeli, tedy za paneláky. Tak jsme se pro nočním tahu probudili první den a tady máme krásný první ranní výhled. A tady máme první panelákovou zastávku, podle místního průvodce to jsou chruščovky, už nějaký modernější typ. Samozřejmě blatíčko jako parkoviště. Další chruščovka, tady máme zadní stranu s lodžiema. Tady jsou původní okna chodby. No, možná bych jich zkusil vlez dovnitř, nakouknout. Ale vypadá to strašně nepřístupně. Tady vůbec nechápu, co to je za zabezpečení, asi nějaký kód. Naťukáš. A tady se usmálo štěstí a máme otevřenou jednu chruščovku. Jo, tady dal krásný kamínek pro návštěvníky z Česka. A jsme v chruščovce. Vodní okna. Takže jsou to dřevěné, zdvojená okna, schodiště, nějaká konzolka. Celkem čisté to tady mají. Tak to je parádička. Dokonce vytápěné společné prostory, deskové radiátory. No, pěkné. Výhled typický sovětský. Takže toto je tak ze společných prostor chruščovky. Cestou dolů si udělám zase pro změnu fotky. Tak a nejvyšší podlaží. Ještě jednou ten výhled. Tady máme místní lidovou architekturu na lodžích. Teď se chceme dostat tady do takového cílového věžáku, který má na chodbě okna původní. Máme tady zvonky, které u nás znáte jako Laskomex. Tady je to nějaký Rainman. Zazvoníme na kamoše. Asi není doma, tak počkáme. Všimli jsme si, že tady nemají cedulku se jménama, takže dáváme náhodné čísla, aby jsme vypadali, že nějakým jdeme. A tady máme místní výzdobu fanoušků BMW. Mají tady mlíko v sáčku ještě. Jsou tady zajímavé kontrasty, takže jsme zaparkovali na hliněném parkovišti. Tady už jsou kapitalistické skleněné budovy, stará škola. A tady se nám za nima schovává jeden věžák a někde tam ještě prý druhý. Tak jdeme na průzkum těch věžáků. Je zajímavý tím, že má takto zaoblené nároží. A budeme doufat, že má okna na chodbě a že se dostaneme dovnitř. Tak jsme se tam nedostali, je to asi nějaká poliklinika. Tady máme krásný vzkaz. Moderní zastavbu a mezi ní se tady krčí ten věžák, u kterého jsme byli. A tady ještě nějaký obchodní starý dům, taky takhle obložený novou zástavbou, takový pozůstatek. Na radnici tady mají model města. Pomaličku si to zase, víš?
To mě zajímá, co říká. Včetně sídliště. Tady je krásně vidět jednotlivé sekce. Je to opravdu město kontrastů. A ve Vilniusu je velká zajímavost v tom, že tady jezdí naše české trolejbusy 14TR. Mají tady fakt hodně, ale už budou končit. Takže v rámci panelové vložky si tady dáme i trolejbusovou vložku. A pojedeme z jednoho sídliště na druhé sídliště. Tady je normálně vlak z trolejbusu. Máme to i z exkurzí. Ona se dá takhle. Tak, takže to by... Там нет рессоров, там рельса. Да, вот она. Да, и она же еще на рессорах, и она может рессоры распаковаться, и тогда троллейбус едет как боком. Super! Takže jak jsme předpokládali, interiér krásně původní. Teda asi až na ty oranžové madla. A není tady prostě žádná velká modernizace, takže ničím takovým se svezeme na ty další paneláky. Tak a už nám to přijelo. Kam to až jede? Tak sovětské se používají na trolejbusy. A je to super, jezdíme, jak máš daleko sloupy třeba. Je to ekonomické v tom, že větší rozlišíme mezi sloupy. Jednak ta trolejba má větší další ofla, že je rovnoměrně napínána, že nejsou takové mezery mezi sloupy. Takže ten trolejbus tak jako nedá se jde pro cyklovi, takže jde o víc. Je třeba ten plakát, Tady je fakt krásně. Kam se podívám? A tady na tu věž se budeme podívat. Vystoupili jsme a vidíme asi něco jako ve VU ETA. No, krása, jdem to tady teda prolézt. Tady hned u výstupní zastávky je věžák, do kterého si vlezeme, protože má na chodbě společné lodžie. Jdeme čekat, až někdo půjde. Dostali jsme se dovnitř. Tady jsou původní schránky. Takhle se tady ze šikma házejí noviny, takže to šetří prostor. No a vlastně ta chodba je úplně bez oken, taková tmavá. A my si teda přivoláme nějaký výtah. Nebo výtah už je bohužel moderní, ano, 12. Vystoupili jsme z výtahu, chodba má stejné proporce, ale tady je místo vstupu nejspíše nějaký mezivstup na tu lodži. No, tady mají schoz na odpadky. A tady ano, tady je ta lodži. Jsme na ní. Jo, jsme na ní, takže lodžie, která vás dostane vlastně tady těma dveřma, předpokládám, na schodiště. Ano, a je tady. Ale první se teda podíváme na výhled z té lodžie. Tak, to je parádička. Takže jsem rád, že jsme se tady fakt dostali. A tady je vlastně celé to sídliště jak na dlani. A jedna jediná vysoká věc, tady je větší než všechny ty paneláky. A na to my půjdeme za chviličku. Teď ještě ukážu to schodiště. Očividně tady někdy bydleli holubové a tady vidím tu konzolku, kterou jsem viděl dneska v těch chruščovkách. A slyšíme tady výtahové stroje. Takže ano, tady je strojovna. Je tady takové tmavé. Možná tady někdo je někdy chrápal, ale je zamčena. Zrcadlo schodiště. Bylo většinou na těch nejnižších podlažích. Je to, teda nejvyšších, je to takové fakt zanedbané, bo tady chodí mládež dělat bordel. Mládeži. Dobrý. Vy tady fetujete?
Takže vlastně v případě požáru se dostanete tady přes tuhle loďí na to schodiště, které je stavebně oddělené a na schodišti by tedy neměl být kouř. Proto je všechno takhle pootvírané. Dáme si pár pater po těchto schodech. Hrůzy zanedbaných, uvidíme, co potkáme. Už jsme viděli mrtvého holuba. A tady můžeme vylézt tou loďí a dojedeme to výtahem. Takže madlo chybí, ale odemčené to je. Tak. No, takže ze schodišťového prostoru jdeme do vnitřního. Tady je ta chodbička na ten vyhazování odpadu. Tady mají dveře ještě dokonce sklo. Krabice. To je nějaký rozvaděč, asi suchovod. Někdo se stěhuje, anebo to prostě dali ven. No, takže máme 1, 2, 3, 4, 5 kvartírů na typickém patře. A tady je starý výtah. Já jsem věděl, že jsem nahoře v té strojovně slyšel i poctivý starý stroj a ne tam tu novou potvoru. Tak to, počkám, až přijede, no. Tak co pak to máme za kočár? Jo, do jedničku. To vůbec nečekalo na nějaké to zavření dveře a ne to jelo. No, máme tady nějaký rok, se jdou poštítek. Bude asi sloupat. Tak není to úplně původní, je to nějaké zmodernizované, ale zvuk to má pěkný. Je tu slyšet i něco jako patrové páky. Působí to, že jde rychle, ale docela to trvá z toho, dejme tomu 8. patra nebo odkud jsme jeli. Tak. A to už jsme zpátky v tom přízemí, kde jsme to všechno začali. Tady můžeš předvést, jak se otvírají dveře, tady s jejich zabezpečením. To funguje tady. A musíš to držet a zároveň tahat. A jsme venku. Pip. Tady ještě cestou k tomu vysílači. Další řešení chodbového sloupce. S takovýma křížkama. To jsme se jenom na to museli jít podívat zblízka. Udělám tenhle krátký vstup a pak si to ještě hlavně nafotím. Takže to řešení, jakou jsme viděli u jednoho, a to je vlastně, že zatím jsou schované loďie a toto je vlastně zabradlý loďí. Takže by to taky chtělo někde vejít dovnitř a vyfotit tohle fakt z druhé strany. A i když se snažím vyhledávat ty původní věci a pozůstatky sovětských časů, tak je to vlastně pěkné, čisté a bezpečné město. A s bonusem v podobě toho, že vlastně tady opravdu většina těch paneláků je bez zateplení a dá se tak ještě na ně dívat. Navíc nemají ten typický sovětský nádech s vysokýma atikama, jsou spíše jako v Polsku, některé trochu i jako naše. A už se blížíme k cíli. Krásný blok se vloženou rohovou sekcí, vzadu věžáky, rohovka je průchozí, nic není zateplené. A ta rohovka má z druhé strany opět ten krásný vzor přes chodbovou lodí, ale asi bude zamčená. Náhodně objevený otevřený vchod téhož bloku. Zajímavé. Trošku širší modul schodiště, než byl v té chruščovce. A je to bez výtahu. A také zmodernizované, takže to asi nemusíme hrotit. Pořád jsme tam ještě nedošli. A našli jsme tady konečně pořádný stroj z České republiky. První felinka. Mimořádně je tady přístup přes takovou chodbu, nahoře něco opravujou. Takže jdeme tady přes galerii. Tady asi bude, jak to stavěli. To vypadá nakonec této chodby.
Tak už jsme tady. Výtahy jsou bohužel moderní. To jsou dobré bomby. A jsme venku z výtahu. Po celém obvodu té věže vlastně takhle jsou stoly k sezení a výhled na to město. A tady někde, jo tady. Okna trošku špinavá, ale kdo tady čistil té výšce. Tady v tomhle věžáku jsme byli před chůlkou, takže vidíme, že to je ještě o dost vyšší než klasický věžák na sídlišti. No a vlastně tady mi ten místní říkal, že pro turisty to není moc zajímavé, protože tady je jenom výhled na sídliště. Ale já jsem přesně ten turista, pro kterého je to tady extrémně zajímavé. Tady můžeme krásně pozorovat urbanismus sídlišť ve Vilniusu. A vidíte fakt opravdu všechno šedivé, okrové, do bíla, žádný barevný cirkus. Takže tady hokejky, nebyly zalomené sekce, věžáky jako výškové dominanty. A kam oko dohledne, tam vidí panelák. A plus široké silnice. Tady je ten blok, který jsme před chvíličkou fotili. Tady do tohoto vchodu vlevo jsme vešli. Tady je ta část s tou zdobenou chodbovou lodí. A vlastně tady z této zadní strany jsme k tomu baráku přišli. A to je docela zajímavý urbanismus, tady toto uprostřed to jsou nějaké developárny vložené. Ale vlastně všechny ty paneláky jsou takhle zajímavě naskládané tou jednou sekcí, která se napojuje doleva a pravouhle i dozadu. A tady je vlastně panelák, který má opravenou fasádu, má původní barvu a nakreslené má vlastně ty spáry znovu předmelené, protože to není zateplení, je to pouze oprava fasády. Takže spáry něčím předmelili, asi takovou gumovým profilem. Ale prostě tou barvou nenarušili nijak vzhled sídliště. Na štítu teda neudělali spáry, což je škoda, ale i tak jako v podstatě jsou tímhle dál než my, protože tady nedali žádnou meruňku, ani šmoulu, ani pistáci, ani proužky, ale prostě to přiznali. Jsme na dalším sídlišti, vůbec nevím, jak se jmenuje, ale všechny panelky tady mají takovéto štíty a větrolamy mezi sekcema zalomenýma. Takhle vypadají ty štíty zblízka, takže je to plastické. Hodně zajímavý prvek. A nejen, že to má stylové štíty, ono to má i stylové zábradlí, tam je trošku jiný model, jiný vzorek. A vlastně, když se teď podíváme, tak mezi těma sekcema je větrolam. Jo, samozřejmě to opět kazí jenom tady tyhle jejich zaoknované loďie. Jo, a tady už se blížíme k tomu větrolamu. Sice asi slyšíte, že fouká vítr i do toho mobilu. Takže tady jsou takhle mezi dvěma sekcemi, které mezi sebou svírají úhel, vložené ještě speciální prefabrikáty, tež asi dílce. A dole je vlastně takhle průchod. To je brutál. Plus tady všude jsou na těch štítech opravdu dodržené ty vzory plastické. A zvenku je to zase takové, že je hodně zajímavé. Ve vedlejším bloku mají tady v tom místě místo pro kočičky. Takže to má nějaké využití. Ale fakt super zákoutí, no. A kromě těchto menších paneláků tady mají i vyšší provedení. Taky má ty větrolamy mezi sekcema a vlastně velice podobný dílec má použité i jako krytí
schodišťové lodžie. Takové krásné průhledy. Pouze ve Vilniusu. A tady máme krásné štěstí na otevřené dveře. No a asi se tady dělá rekonstrukce schodiště. Tady aspoň trošku vidí ta lodžie, počkej, tady vidí ta lodžie. Přeci žaluzky. Takže vlastně tam je to betonové zabradlí. Tady je to ještě krásněji vidět ta lodžie betonová. A jelikož se moje baterka skoro vybíla, už mám asi jenom 3%, tak si budu muset vzít tady něčí mobil a budu pokračovat na jiný mobil, asi v horší kvalitě, ale lepší než nic. Ještě tak hoďku by se tady dalo něco natáčet a fotit. No a nabíječka někde v autě, které kdo ví kde ve městě, bo tady jezdím už trolejbusama po městě. Už jsme na novém mobilu a teda pokračujeme dále v naší panelákové exkurzi. Teď si možná dáme ty věžáky. Tady bych ještě mohl ukázat v detailu to zábradlí. Opět jsme viděli otevřené dveře. Vešli jsme na to schodiště a jsou tady holoubci. No ale každopádně tady nejsou ty dveře, co byly v tom druhém věžáku. Trošku jsme vyplašili, ale hosti, my chceme tu střechu otevřít. Hej, tam je, počkej, tam je jenom táhlo, že? To je fakt střecha, jdeme. No, kdyby něco, tak jsme jenom vypouštěli ty holuby. Takže tady je střešní markíza. Dobré jak cip. No, tak jsme vypustili ty holuby, takže dobrý skotek vykonán. A vyměnou za to jsme tady na střeše. Bez atiky. A tam vzadu je ta věž, na které jsme před chvilkou byli. Takže už se asi s tou střechou pomalu rozloučím, možná nás někdo zavolá Benga. Na jedné z těchto střech jsme byli a teď už zase místním dopravním prostředkem pojedeme dál. Teď to mám prst celou dobu. To může natáčet tady trošku jinou. Trochu jsme se přesunuli a tady jsou takové věžáky, které vypadají jako už někde v Chorvatsku a obecně na Balkáně. Že mají takhle jenom nahoře třeba lodžie a jinde ne. Trošku zase jiný svět, přitom stále stejné město. Tak po poradě jsme se opravdu shodli, že to musí být nějaký dovoz z Balkánu, anebo aspoň balkánský architekt. Protože ten styl fakt Balkán a vůbec nesedí k těm ostatním zdejším panelákům. A zároveň je to tady jen takový doplněk, pár věžáků. Ale jinak jsou tady vlastně ty typické litevské paneláky, které vypadají celkem normálně. Už je docela tma a tak ještě jenom tak procházíme, kam se nám zachce, kam se nám zalíbí, a tady máme pěkný průchod s pěkným průhledem a nad ním ještě další balkony zdobené. Tak uvidíme, co se nám tady otevře za další možnosti, kam pokračovat. No, aby to v Česku, tak je to tady každá barva jiná. Tady jsme si všimli, že jde vidět dilatace. Tady dokonce jedna lodžie, která není zaoknovaná. A potom nahoře naopak někdo rozšířil lodži až k dilataci. Takže každý centiák se počítá. V zájmu zachování estetické kvality těch lodží jsem si to vzal, ať to už nikdo nečte. I když už asi pozdě. No,
Ještě nahoře 2 jsou a mám to jako takový suvenýr a odpověď na to, proč a jak to tady teda vzniká. Vidíte ty hnusné vzory. Máme tady krásný další den a začneme na sídlišti Fabio Nížkes. Řekl jsem to dobře, soudruhu. A tady můžeme vidět mezi paneláky takovouto ozdůbku. A tady, když se otočím dozadu, nějaké další věžáky. Tak uvidíme, co tady najdeme. Jo, tady už vidím to krásné zabradlí. Takhle vypadá ten oblouk zblízka. Samozřejmě nějaké prefabrikáty. No a oni to mají i na dalších a dalších a dalších. Takže takový asi hlavní průchod touto části sídliště. Tady jsou krásné modré čísla popisné, orientační, nevím, co to tady mají. No a viděl jsem ještě, že tady mají normálně opravdu panelákový prampouch, tak se na něj teď podíváme. U dalšího prampouchu jsme našli konečně balkon, který není zaoknovaný. A jako bonus má ještě původní okna. Protože tady jinak opravdu všichni si to nějak prostě dozdívají, dosklívají vším možným. A pokračujeme dále. Je to tady opravdu pěkné. A mají tady často, nejenom na tomto sídlišti, takhle lampu přidělanou vlastně na chodbový sloupec. No a když půjdeme kousek dál, tak tady u 6 je panelákový prampouch, což znáte z historické architektury někde ve středech měst, tak tady ho fakt mají mezi panelákama. Tady bude asi lépe vidět naproti, bo nebude proti slunku. A zase stejně jako u té brány to mají i v dalších částech, v dalších blocích. Tak ještě kousek a už ho uvidíme. Pravý panelákový prampouch ve Vilniusu. Tady ještě zajímavost, že tady vidíme původní sovětský ruský nápis ulice. Je tady zase jeden ten balkánský věžák. Třeba bude otevřená střecha. Protože vidíme, že tento věžák má loďie na chodbě, očividně přístupné, tak se do něho musíme dostat. Jsme v tom věžáku, bylo otevřeno. Mají tady obrovský výtah. Tam výtah je docela překvapko, mají tady takovou chodbičku. To jsme viděli v Chorvatsku. Vylezli jsme úplně nahoru, ale nemají tady odemčenou tu loďii, tak budeme zkoušet v každém patře, než nějakou najdeme. Tam jsme přišli. Schodiště stylové, s místním uměním, takže jdeme hledat otevřenou loďii. Jelikož tady napsané, že máme zavírat, tak to je otevřené. Tak a jsme na té loďii. Takže výhled na sídliště, výhled na barák, no a jdeme dělat fotky. Máme štěstí, že vedle nás je nezaoknovaná loďie, takže tak trošku je vidět i výhled z té loďie. No a pak tady teda to sídliště, opět samozřejmě blativé parkoviště. Tady školka, tam nějaká developárna a potom už tady všude ty bloky, které jsme před chvilkou fotili a točili. A vzadu zase nějaké developárny asi, určitě. Tady se pěkně prodává přímo z auta, protože občanská vybavenost je nějak v dezolátním stavu. A na těch balkonech je zajímavé, že vlastně přesahují vždycky do dalšího modulu částečně, takže tady mají tuhle podpěru, která vede až do základu. A díky tomu je tam tenhle dveřní průchod, který mi trošku připomíná pozdější varianty slovenské soustavy BA.
Takže balkon vlastně sahá do dalšího modulu, což je teď pěkně vidět, že víc té příčky je vlastně spárá mezi moduly. Tady ještě jednou ten panelákový prampouch. A protože už je lepší světlo, tak ukážu ještě tady na atice zakončovací zdobený dílec, který má vlastně jiné zdobení, pak ukončovací. Na rozdíl tady od těch průběžných. I tady tyto vysoké mají prampouchy. A je tady hodně zajímavý průhled. Mají tady ještě pozůstatky Sovětského svazu. Tady už přišla nějaká optimalizace, racionalizace a dal se rovný prampouch, který už moc nedává smysl esteticky, vypadá to nedodělaně. Tady ještě jeden rovný, racionalizovaný prampouch. Šli jsme po chodníku, najednou je z něho pěšinka a tady se nám ukázal výhled na na krásný blok. Jedeme na další zastávku a to bude vypnutá jaderná elektrárna ve městě, řekni město. Vysaginas. A máme tady další zastávku. Jak se jmenuje to město? Vysaginas. Tak se tu jdem porozhlídnout. Mají tady takhle takovou propojku. Opět končí chodník. Babušky. No a jsme v prvním dvoře. Sice cihlové, ale docela styl. A pozor, tady už mají ve vchodech dokonce i okýnko. Tady se nám teda snoubí cihla s panelem. A vlezeme tady do toho průchodu. Uvidíme, co se nám tam ukáže za průhledy, výhledy. Tady je vlastně schované evakuační schodiště. V případě požáru se tady asi vykopne tenhle plech. To jsme teď v tom průchodu. Tady jsou vidět stropy. No a tady máme opět ty světlé sovětské cihly. A tady už začíná zase panelová část, takže docela stylové přístřešky. Původní chodbová okna. A už to budeme tady výtah. Je tady docela klid a prý je to město s největším podílem Rusáků v Litvě. Konečně vidíte název toho města. Mají tady takovou promenádu. A jdeme do jaderné restaurace. Tři blokas. Jdeme teda do té restaurace třetí blok. Ale eskalátor neprovozuje. Takže pěkně v protisměru. Tady ji máme. V jaderné restauraci měli obsazeno plně. První stůl bude volný až někdy v 6. Takže pokračujeme na paneláky. A tady už jsou paneláky s vysokou sovětskou atikou. No to bude stejná soustava jako ve Vilniusu, ale prostě jenom jinak udělaná, ale zase tady vidíte třeba ten jakoby původně tu lodži, která pokračuje až do druhého modulu. Tady to asi bylo z fabriky, nebo originálně, tak no, už to vidím. Byly to taky lodžie, ale více zdobené. A tady si zase každý rozdíl. No a pak je tady teda polyfunkční parter. Ocihlovaný a teda ty atiky, které jsou už na ten sovětský způsob, kdy je atika velikosti běžného podlaží. A opodál už to mají ne z pohledového betonu, ale obložené takhle složitě. A vidíme tady i tu soustavu z Vilniusu, z posledního sídliště, kde jsme byli, která měla ty prampouchy a zdobené prostředky štítových panelů. Ve Vilniusu měli tyhle paneláky prampouchy a tady asi z prampouchů udělali tady tuhle průlisku.
Ale přijde mi to, že tady jsou úplně vidět ty ozuby na to osazení těch prampouchů na ty sloupy, které tam byly vedené po fasádě. Tak kdo ví, jak to je, ale vypadá to fakt na stejné dílce. Ale s čím si tady v Litvě vyhráli, to jsou opravdu většinou ty přístřešky na vchody, které jsou často úplně odlišně vytvořené. Plus schodišťové dílce, tady zase úplně jiná zdobnost. A samozřejmě loďi a tak dále. No a tady je zadní strana toho polyfunkčního paneláku s vysokou sovětskou atikou. Je to teda úplně stejné, jako když se stavili polyfunkčňáky u nás nebo na Slovensku. To znamená, že ta zadní strana je taková nehostinná, nevábná, protože tady většinu parterů zaujímají ty zásobovací prostory a zadní strany obchodu. A tady ještě jsou teda takhle masivní předsazené sloupce s výtahem a schodištěm. Tady máme výstavbu kolem roku 90. Pak nám to pokračuje tady. Ale tento blok už nedokončili, okna dali nedávno a nedokončili ho. Plus ještě tady vidíme základy dalších. Tady dokonce vidí nějaké spiroly nebo nějaké dutinové stropní panely. A tady teda měly být další sekce tohoto bloku na tomhle náměstí, takže se jdeme projít po základech. Jako ono už to bylo asi aj částečně postavené, že, Adame? Takže oni to pak jako dobourali. Jo, takže bylo to už v té výšce. Takže postupně to zbourali a jsou tady vidět stropní panely osazené. Vypadají teda spíš jak silniční. Tak to vypadá ta zadní strana. Není to panelák, je to teda cihlák, ale vidíme, že měl panelové stropy. Což tady asi bylo běžné. No a možná to mohlo být zase polyfunkčňák, že tady vidíme spíš zase něco jak zásobování. No a i ta nová okna už jsou stejně rozbitá, takže tady asi si mládež hraje s šutrama. Každopádně spodek kompletně zazděný, takže tady asi urbex nebude. Jdeme nahoru po schodech zrekonstruovaných z evropských peněz. Po asi takové hlavní promenádě v tomto městě. Tady se nám ukázaly takové cihlové věžáčky. A na druhé straně paneláky. S takovou pěknou korunkou na strojovně výtahu. Tady jsme si všimli, že tu je zajímavá mozaika. Ještě s nějakými kovovými prvky. Krásné průhledy opět. Původní okna. A otevřený vchod. No a už vidíme, že to je fakt chrušťovka. Takže tady má ty sloupky, tak jen ty okna na chodbě. Pěkné. Čisté sklo. Přesunuli jsme se do další části města. A tady mají mezi panelákama vklíněné něco, co snad tady v tomto případě bude i kostel, no, takže jo. Takže jim tady poslali normálně kostel mezi paneláky. Opravdu to je kostel. Nevím, jestli tak bylo od začátku, ale i ten původní tvar té budovy, což můžeme vidět tady na té další, si o ten kostel přímo koleduje. Tam je pak ještě jedna, a kdo ví, kolik ještě tady bude. No a tady je teda z toho udělaný kostel. Tady tohle mi trochu připomíná sekci S9A pražské soustavy Larsen Nielsen. Tím schodišťovým sloupcem zapuštěným, málo oken tam je. A fakt jenom trochu, vzdáleně. A tady jsou další s těmi vysokými sovětskými atikami, ale je to pořád ještě typ Vilnius s balkonem přes 1,5 modulu.
A hodně si tady s tou okolní architekturou těch domů z prefabrikatu pohrali. Takže tady ty kostely a tady ještě takový průchod cihlovo-panelový. A vidíme tady opět jiné provedení krycího zábradlí, lodží, přístupných schodby. Pořád je to tedy soustava z Vilniusu. Ono to v tomto případě už ani není cihla, ale mozaika. Ale s takovou cihlovou barvou. Podíváme se vnitro bloku. Opět pěkný, čistý, klidný vnitroblok. Tady jeden chudý chudák nemá na zaoknování loďie. Tady tyhle obecně ty stromy tady jsou jak z jiného světa. No, tady to roste prostě všude. Jako by dřív byly stromy až potom sídliště. Takže i takhle na chodníku. Vlastně přímo před panelákem. Tady jsem ze zadní strany toho bloku s tím kostelem. Dostal jsem se tady samozřejmě oklikou, když jsem fotil okolní paneláky. No a chodník tam vede, tak uvidím, jestli kolem toho boha projdu zpátky na druhou stranu, protože tam je auto. Ale vypadá to teda zatím nadějně. A dokonce tady jsou i nějaké schody. Schody do nebe, tak to zkusíme. A cítím, jak se pode mnou ty stupně prohýbají. Nějaké cimbuři. Chtělo by se říct, že čumím někomu do obyvaku, ale on je jenom zasklená loďie. Zajímavé místo. Ale naštěstí se tady teda hlavně dá opravdu projít zpátky na sídliště. Tady nějaké bodovky spojené. No a jsem tady přímo u jejich kostela. A poslední paneláková zastávka před návštěvou vypnuté jaderné elektrárny u tohoto města jsou tady tyhle dva kousky, které ještě teda moc nejsou vidět, ale toto mám opravdu podezření, že to je fakt import z Ruska. První indicí jsou tady tyto obkladačky lesklé na panelech. A úplně hlavní indicí podezřením na ruský původ je to řešení té atiky, která je na výšku běžného podlaží. Má ty masivní průduchy. Celkově ten dům vypadá úplně jinak než to, co jsem tady zatím v Litvě viděl. Jsou tady takhle dva kousky, možná i ve městě víc. A nám stačí ty dva. Dále to Rusko prozrazují tady tato okna s tou malou větračkou. Některé byty mají ještě původní. A docela zajímavý je ten relief na tom zábradlí. Jedeme po hrbulaté cestě směrem k elektrárně. A co to teda je tento předmět? To je památník postavení elektrárny. Aha. Ty 4 sloupy měly znázorňovat 4 bloky, ale bohužel se postavili pouze 2. To je škoda. Je to škoda. Jelikož kolega miluje jadernou energii, tak se u toho jdeme ještě vyfotit. Tady je tedy památník zblízka. Je to velký jak cipole. Že před námi se tyčí 2 komíny jaderné elektrárny Ignalina. Jejíž první 2 bloky byly spuštěny v letech 1983 nebo 4 a 1987. Bohužel z politických důvodů byla elektrárna odstavena, první blok 31. prosince 2004 a druhý 31. prosince na Silvestra 2009.
plánu byly ještě 3. a 4. blok, takhle nalevo od 2. a 1., ale 3. blok se nedokončil a 4. se ani nezačal stavět, takže to je asi tak základní informace k jaderné elektrárně Ignalina. Tak, za mnou, jak můžete vidět, je již jaderná elektrárna Ignalina, jak jsme si říkali v autě. Má 2 bloky sovětské RBMK, což znamená, že jsou moderované grafitem a chlazené vodou. Jak jsem říkal, tak byly z politických důvodů odstavené, já to trochu rozvedu. Bylo to kvůli tomu, že Evropské unii se nelíbilo, že tyto reaktory jsou podobné nebo shodné s tím, co byly v Černobylu. Pouze tento má o 500 MW vyšší výkon než ten, co byl v Černobylu, a jsou tu 2, takže 3000 MW dohromady. Jak můžete vidět zde napravo, tak elektrárna se postupně rozebírá. Demolice bude trvat ještě spoustu desítek let, protože v reaktoru je, nebo bylo ještě donedávna palivo, a kvůli tomu se postavilo vlastně skladiště vyhřelého paliva nové. Tak jsem si dočetl, že by to mělo být do roku 2038 zcela pryč, a Litva se zavázala tu elektrárnu odstavit při vstupu do Evropské unie. Jak říkal kolega, politické důvody. Západu se nelíbilo, že tady je to prostě to, co v Černobylu. A teď nás čeká přesun do Lotyšska. Takže právě vyjíždíme do Lotyšska. Continue straight on LV, Latvia. Nejchudší z pobaltských zemí. Samozřejmě ještě máme tuny řízku, ale došlo pečivo, tak jsme šli tady do Lidlu a mají tady bílé sačky na rozdíl od nás, máme hnědé. Dobré je, že celý ten Lidl je obestavený panelákama. Takže hned můžeme pokračovat. Pane Bageto, řekněte nám, jak se tohle město jmenuje správnou výslovností. Daugavpils. Tak jo, takže jsme tady u Lidlu, nakoupili jsme si chleba k řízku a jdeme se podívat na sídliště, které je hned za Lidlem. Je to teda nejchudší země z Pobaltí a zatím to tady tak podle toho vypadá. Tak uvidíme, co najdeme. A tady vidíme, že atiku mají vlastně nad posledním podlaží úplně normální parapetní panel, a pak je ten druhý. A dokopy to dělá tou vysokou sovětskou atiku. Tady kolega už má depresi ze Sovětského svazu, z Vrán, ze Šedí. A to jsme tady tak možná druhý den. Ale jako dneska to je fakt depresivní, to ten Vilnius vypadá teď. Vilno teda, pardon. Tak uvidíme, jaká deprese na nás vykoukne tady ve vnitrobloku. Je to připomíná Karlovana. Já mi to teď připomíná nějaké naše 60. No, koukneme se do toho vnitrobloku. No, chudáci tady neznají zateplování a meruňkovou fasádu. Dívej, děti, jak jsou tady šťastné, a ty tam máš depresi. Slyším úplně dětskou radost a křik. No dívej na ty chodbové sloupce, tak to je styl. Kompletně v mozaice a ještě postupka, tam bude jednoramenné schodiště. No tak to je hodně paráda, to jsme ještě dneska neviděli, ani včera, ani nikdy. A dveře tady mají opět neprůbojné. Je to zajímavé, že to mají takhle přesně trefené, tu dilataci, ten úskok těch dvou sekcí do mezipater. Takže jim to vyšlo vlastně, že parapet navazuje na meziokenní pilířek a tak dále. No a tady jsem si všiml, že toto bude asi původní řešení těch meziokenních vložek. Takže nějaký prostě dřevěný obklad na to více bytu. No a postupně se tady vyzdívají. Samozřejmě i tady budeme asi potkávat zaoknované balkony a lodžie. Ještě je zajímavé, že tady mají takhle štít vyskladaný jakoby z atik. A tady možná vidíme další ty původní meziokenní vložky. Takže nevypadají tak dřevěně. Já jsem si od začátku myslel, že to je oplechování, jako u nás se dělalo na štítech. Ale ono je to omozaikování, a je to teda od výroby. Jsou to zase ty atikové dílce. Teda jako v uvozovkách atikové. Takže je to tak od začátku.
Má tu mozaiku, které mají fakt rádi, takže i takhle na loďích, balkonech, na všem možném. Tady krásná podezdívka z cihel. Ať tam nikdo nečumí jako třeba já. Trošičku to připomíná něco ze Středočeského kraje. V kombinaci s Etou nebo T08B, ale fakt jako trošičku. A tady máme Gindu v panelákovém provedení. Teda doufáme, gynekologos. Ale my tady nemáme žádnou samičku, takže tam asi dneska nevlezem dovnitř. Tak si musím spokojit tady s touto stranou. Tady si všimněte, že ty balkonové desky jsou tak zajímavě k tomu okraji té fasady připevněné, kdo ví, jak to tady mají udělané, ale asi to nebude prostá konzola, ale fakt nějaká zavěšená konstrukce. No, tak si jdeme dál sídlištěm. Je tady jenom vítr, vrány a klid. Našli jsme pravou Etu. Má 6metrový rozpon, 3metrový rozpon, tady ty malé loďie. Takže to nemůže být ten 8B, ale Eta. Samozřejmě s nadsázkou, je to prostě něco, co je podobné Etě. Z druhé strany už to jako VVU Eta nevypadá, ale jsou tady vidět pěkně ty asi původní mívky. Předsazený sloupec a Mercedes, který má rád Evropskou unii. Teď se vracíme zpátky k tomu Lidlu, kde máme auto a máme tady teda druhou stranu okraje toho sídliště. Tady vidíme nějakou asi sovětskou tramvaj, vůbec nevím, co to je. A za ní další paneláčky. Opět to, co jsem si říkal, že to je Geta, prostě vidím tam rozpon 6, rozpon 3. Ale nevím, jestli oni mají 6 a 3. A ta tramvaj se ani nepojede, to je nějaká vystavená, no. A oni tady čekají, až se rozjede. No už to. No a ten panelák se mi líbí hlavně tím, jak je to odsud vidět, že tam má takový nějaký propoj z Luxfer. Tím, jak to prosvítá, tak je vidět, co to mají lidi za bordel, ale vypadá to fakt zajímavě. No a vidím, že kluci se vydali k té tramvaji, takže si asi ten panelák prohlídneme i zevnitř. Jsou tady mnohem dál než my, mají odpočet na semaforu, blikající zelenou. No, když teda tady jsme u toho, tak zkusím přes škvíru v plotě ukázat sovětskou tramvajku. A když už jsme tady kluci, tak jdeme se podívat tady do toho vnitrobloku, jsou tam Luxfery. Žádné námitky, pecka. Dokonce ta vozovna tramvají je taky z panelů. Takže chválíme. Tmavým ponurým podchodem pokračujeme do vnitrobloku. Se nám tady rysuje chrušťovka. Další fejková Eta. Opět fejkové Ety, pěkně uspořádané kaskádovitě. A tam jsou ty Luxfery, které jsme viděli z té křižovatky. Takže vlastně je to něco jako v Ostravě u některých T06B, že tady z této strany je to otevřené a z druhé strany uzavřené. A vlastně to tady funguje v tom vnitrobloku i proti tomu hluku z té hlavní cesty. Tady máme roztomilou kočičku před vchodem a nad vchodem máme roztomilé okénko, které je opravdu, ale opravdu malé. Proto asi při výměně nedodržují tohle členění. A tady je rovnou roztomilá kočička v roztomilém okně. Tady pomalu na každém bloku je něco jinak, takže tady mají ještě takové zajímavé meziokenní pilířky plastické. Oni vyšli teda k autu a ještě tady na druhé straně Lidlu druhá část sídliště. Jsou tady zase úplně jinak řešené ty chodbové sloupce. Hodně zajímavá postupka. A mají tady vlastně kombinaci paneláků s nějakou chrušťovkou, nebo s těma cihlama, ze kterých tady jsou chrušťovky. A jinak tady asi už nic extra nebude, takže nebudu kluky nějak zdržovat. A jdeme se vlastně ubytovat do naší chrušťovky. Takže tady to je naše chrušťovka a teď tady kolega použije ten systém. Kód teda nebudeme ukazovat. Tak a jsme v chrušťovce.
Tady je docela tma. 4 byty na patro, to jsme ještě nevěděli. Asi máme až někde nahoře ten byt. Takže bytové jádro, určitě B3. Koupelka, no tady je všechno zmodernizované, tady bude záchod. Pokoj. To je 1+1. Myslím si, že budeme mít to. 3 pokoják aspoň. Výhled máme pěkně sovětsky. Všude jenom šeť. Chruščovky. No, babuška už sundává prádlo. Probudili jsme se do krásného sovětského rána. Ještě je zajímavé, že tady se ty vstupní dveře otvírají do chodby. Takže tady může teoreticky vzniknout docela slušná dveřní kolize. Opouštíme město a jedeme směr Tallinn s dalšíma zastávkama. Čau Chruščovko. Takže pozor, na výjezdu z města jsme potkali ještě jednou milé překvapení, nedokončený panelák. A to v různých fázích dokončení, takže tady máme i okna, fasádu a tam nejsou ani okna. No a teďkom vidíme, že máme otevřeno. Tady nepůjdeme, tam asi budou bydlet bezdělci a feťáci. Jdeme do té nedokončené stavby, určitě nikdo nechce bydlet v domě, v bytě bez oken. No, tady je kombinace cihla panel. Tady máme nějaký ten vles. Takhle je schodiště a schodiště už máme. Tak tady to poctivě rozebírají až na armaturu. No. Tady byl asi plánovaný ten schoz na odpadky v tom. Stopy jsou panelové. Takže tady je panelový vodový plášť, panelový strop. Vidíte? A příčky jsou cihlové. Lodžie. Takže to má fakt nějaký jako větší rozpon, jo? To bude možná víc než 6 metrů. A je zajímavé, že takhle ten byt pokračuje i do dalšího modulu, což je fakt zajímavé. Neříkej, že to nechali jeřab. Ne, tak dobré, planý poplach, to je jenom stožár. Tam jsme vlastně začali a dostali jsme se až sem. Rozhodli jsme se ještě navštívit střechu a nebo nejvyšší podlaží. Výtah je mimo provoz. Je tam tady takhle pohozené nějaké úplně obrovské, asi oborové dílce. Jo, já vím, to budou ty meziokenní pilířky. No jasně, takže pilířky byly buď už osazené, anebo se je tady takhle na prase připravili. Tady je dokonce osazený ten meziokenní pilířek. A tady už ne, a byl tam opravdu pohozený. A nyní přijde na radu, prosím pane kolego. Tak s vámi zkusíme schoz na odpadky. Myslím si, že funguje. Myslím, taky funguje, no, podle mě to je až dole, už v popelnici. A vlastně podobný styl, nebo úplně stejný, jsem vám včera ukazoval, akorát z oranžových cihel. Tak teď vím, jak to vypadá i vevnitř. Tahle strana je zajímavá tím, jak tady je vidět v řadě ta nedokončená sekce. Tady ten můj domělý jeřáb, soráč. Tady mají dokonce některé byty plastové okna, hej. Tady mají teda bezdomovce na vysoké úrovni. Děláme teda poslední záběry tohoto nedokončeného kousku a můžeme vidět, že jeho okolí je velice malebné. Tak asi jenom takových 5 minut jízdy a potkali jsme další kousek. Tenhle asi dokončený byl, ale z nějakého důvodu je neobydlený. Tady je sousední panel, ke kterému jdeme kvůli lávce, protože tady se můžeme dostat maximálně tou trubkou a to fakt nechceš. Tak ten už je jiný, už podle štítu. Vypadá dost sovětsky, trošku jako naše paneláky v Ralsku.
Tam ten vzadu, ale to je vyloženě Ralsko. Kyjevák, no. My tu máme Kyjevák. Chudák Tomáš v tom autě se asi načeká. O čem jsem mluvil? Omlouvám se ti, Tomášku. Takže tenhle si dám jako poslední, i když měl být první. A tady máme Kyjevák, právě obydlený Kyjevák. No tak to je teda žrádlo. Takže tady vidíte opravdový Kyjevák, někde původní okna. Ta atika typická. Mozaika, balkony ze zábradlím, to jsem ještě neviděl, u nás jsou všechny Kyjeváky rozebrané. Sklepy zabedněné, to bylo i u nás. No. Tady ty ostatní budou asi nějaké, buď místní, krajská varianta, anebo Kyjeváky, které prostě zatím ještě neznáme. Chodbové okna mají řešené úplně jinak, to jsme zpátky už na tom originál Kyjeváku. Tady tyto dělené okna s tou větračkou jsem viděl i v našich. Tak vám jsem asi pro srandu střihnu video, co jsme kdysi natočili právě v Ralsku. Teď jsem ještě tady zpátky v té kuchyni a všiml jsem si docela stylové vychytávky. Tady větrání, o kterém jsem mluvil. A oni tady měli takhle i v okně i takovou, já nevím, jestli to je nějaká malá špajska. Na něj to, co asi nemělo moc, co potřebovalo trošku chládku. A tady ho máme. Opuštěný lotyšský kousek, žádný Kyjev. Jo, vchody budou z druhé strany, tak jdem tady rovnou po štítu. Tady se valí stropní dílec úplně na pohůdku. No a tady vypadá, že bychom mohli vejít. Tady nemůžeme vejít. Je tady jsou vidět, jak jsem vám včera říkal, jak jsou řešeny ty jejich balkonové desky, tak tady je to krásně vidět. Tady by to šlo. Jak to? Dostaneš. A tady máš díru do zdi. A už si nepatře. A jsme tu. Balkonek. Ukážem. Zbytky rámu okna. No je tady vidět, že to je opravdu celopanelová konstrukce. Tady jsou takové zajímavé konzolky pro podesty. Tady příprava na elektrotrubky, rozvody svisle. Jadra takhle zděná, zkosené stěny, to jsem taky viděl v Kyjevácích. No tady další nějaký z těch bytů, asi malá kuchyň. Místnost. Příčky zase cihlové tady vidím. Takže to opět bude ten jejich střední rozpod, nějakých 6 metrů, tady někdo jak bydlí občas. Tohle jsem chtěl vždycky udělat i v obydlených domech. Tam už to teda asi spadlo, to na čem stojím, nebyl to teda strop, ale přístřešek. Ale můžeme tady krásně pozorovat detaily fasády a třeba i ty balkonové desky, které jsou tak fakt zajímavě připojené. Tady je udělaný nějakou jakoby vrstvou betonu udělaný spát. Těsně před hranicí s Estonskem je válka. To město Válka je v lotyšské části a tady v estonské bude Valga. Proč jsme ještě v lotyšské, je to město přes hranici udělané. A první paneláky, které tady vidíme, jsou s Meruňkovým morem, takže nic moc. Co zase tam děláme? Benga. Takže máme tady švestičky. Takže nás berou, jo. Mají tady bezkontaktní foukačku. Jsme ve Valze a vyhlížím paneláky a zatím tady žádné nemají, takže bída. Mají tady hřbitov hned přímo takhle u cesty, pěkně. Bez plotu.
byla novinka. A pořád nebyl žádný panelák. Celou dobu v Estonsku koukám, kde jsou paneláky, a první, který najdeme, je zase nějaký opuštěný. Jsme projížděli několika městy, ale vždycky tam byly pozateplované, anebo původní jenom ty cihlové. Tak se tak jako zběžně podíváme tady na ten opuštěný. Tady jsou ještě nějaké bytovky, které jsou v provozu, ale nejsou vidět z páry. Mají tady docela bordel, nějakou střešní krytinu. Trošku jsem si vylezl na takový tady násyp. A je tady vidět trošku konstrukce, takže to vypadá. Trochu mi to připomíná tady ty nárožní lizény G40. A myslím si, že jsem podobný typ viděl už na hranici Lotyšska a Estonska. Taky měl takhle ty rámy. Další krásnou cestu. V noci to musí být peklo, nemá žádnou bílou krajnici, žádné sloupky. A skoro stejnou barvu jako ty pole okolo. Nevíme proč, ale jsou tady samé nabořené auta. Tady rohlíček, osloup, bouda. A tady se chceme dostat, to je nějaké muzeum sovětské techniky. Tak snad se tam dostaneme. To muzeum té sovětské techniky je ve městě Jarva Jany. A dá se tady vlézt i přes turniket v kteroukoliv denní dobu. A bere to i karty, prý, tak jdeme na to. Tu docela vítr, jdeme tam nahoru, tam byly různá vozidla. Něco je i v hale, hlavně hasiči. Je tady hodně nákladní techniky, i nějaké autojeřáby nebo plošiny. Ale pořád jsme ještě nenašli nic českého. Některé exponáty už tady stojí pěkně dlouho. Konečně jsem tady našel něco z Československa. Tramvajku, kterou všichni jistě dobře znáte. T3. Sice trošku doničenou. Sedačky má úplně nějaké jiné. Doufám teda, že to je fakt T3, ne nějaká ruská kopie, a tady za ní je hned další československý zástupce trolejbus 9TR. Je tady nějaké novější kloubové Volvo autobus a všimli jsme si tam pár zajímavých věcí v interiéru. Například, že tady ten kloub je ještě zevnitř takhle zateplený. Asi, že tady na severu je zima. Takže tady není vidět ta harmonika, ještě jenom tady dole. Potom, že to má nějaké další topení tady s komínem a rozvodem, takže to bude zase kvůli zimy. Našli jsme tady pekelné vozidlo z Estonska, estonský vesmírný program, a můžete všimnout kola ze Škodovky, volant ze Škodovky, budíky ze Škodovky. Takže pro stavbu tohoto raketoplánu bych použil nějakou 120. Je tady ještě jedna šílená stavba. Opouštíme muzeum a nyní se vydáme, ani vám nechci říkat kam. A dojeli jsme do města Kunda, které je povinnou zastavkou každého Čecha. A jak můžete vidět, Kunda je teda za 1 kilometr a tady je nějaká ejakula poblíž. A v Kundě teda nejsme jako první Češi, počíváme. Tady nás zaujala Java Kunda 2018, takže tady si někdo dobou byl na Javě. No a vlastně už z auta jsem viděl okamžitě českou bajku. Počasí hnus, vítr taky, takže jedeme do Kundy. Tady v Kundě jsou 2 panelákové lokality, které jsme si vytipovali na Street View. Tady v té první jsou takhle paneláky z takových menších bloků, je to něco jak u nás T02B, se dal říct blokopanel. To jen tak ukážu, je tady hodně vítr, tak asi jsem blbě slyšet.
jeden je dokonce polyfunkční, asi. Máme už taky dveře se sklem, jako ve Vilniusu, kde byly vždycky úplně plné ve všech panelácích. Tady teď jsem v takovém závětří, tak to aspoň teda ukážu. Vidíte, že sněží, je fakt zima, z ničeho nic. Tady ten náš polyfunkční, tady jeden nepolyfunkční a tady jeden zateplený. To když takhle potkám někde, kde daleko jednu zateplený panelák, který byl na středu nezateplený, tak si řeknu, je to v Kundě a tady si to můžu úplně bez výčitek říct taky. A tady jsou v Kundě úplně všechny paneláky. Mají tady Kundu i takhle pěkně u cesty, název svého města. Jsem neodolal, musel jsem taky tak tady zastavit. Oni už jsou tady asi zvykli, že si to tady Češi z nějakého neznámého důvodu vždycky chodí fotit a točit. A druhá paneláková zastávka v Kundě je tady na konci města. Pěkně jsem to postavil za žigula. A tady jsou takovéto. Opět to je něco, co jsme viděli v Lotyšsku, takže štíty vyskladané jakoby z atik. Má to pásové členění, docela malá okna. A na zatím estonské poměry tady docela dost nezateplených kousků. Tak se na některé z nich podíváme. Tady v přízemí můžeme vidět, že to původně mělo takovéto zajímavé členění oken, kdy to větší křídlo je opravdu hodně velké. Zajímalo by mě, jak se otvírá, asi nejlepší bylo, kdyby bylo kivné. No a zatímco jsem celou dobu ukazoval stranu s chodbou, tak tohle je strana, kde jsou jenom byty. A všiml jsem si, že tady mají zajímavě řešené ty přístřešky. To bylo nad vchodem jenom částečně. Což vypadá neobvykle a zajímavě. Zajímavé je, že tady mají takhle u paneláku bludné balvany. Předpokládám, že toto jsou bludné balvany. Což tady v těchto končinách nepřekvapí. Cesta směrem Rusko do estonského města Narva, které leží přímo na hranici se Sovětským svazem. Tohle je město Narva. Jsou tady paneláky, jako byly v Kundě, ale i plno jiných. A jedeme se podívat, tady mě ukecali podívat se na ruskou hranici prostě, takže na paneláky jenom takhle rychlovka a jedeme dál. Estonci tady mají fitko s výhledem na Rusko. Tady za řekou už jsou Rusáci. Estonci tady mají pro Rusáky pěkně trio vlak. V Narvě jsem si pak vyfotil ještě tento zajímavý kousek a následoval noční přesun do Tallinnu, kde jsme spali v dřevěné budově z roku 1917. Jako první zastávku v Tallinnu budeme mít tady hotel Viru, nebo bývalý hotel Viru, kde sídlila KGB a je tam dneska KGB muzeum, tak uvidíme. Muzeum KGB, takže tady teprve budeme čekat na průvodce. Dobré je, že při prolice toho muzea se dostaneme takhle do výšky. Máme čekat tady ve 22. patře, než dojde zbytek. Součástí té prohlídky je i tady tato střešní terasa. A můžeme se podívat, říkala paní, jakože na typické sovětské paneláky, ale dneska už to tady moc vidět není samozřejmě. Kdyby tak věděla, že my jsme tady přijeli hlavně kvůli panelákům. Ono se tam na těch vnitřních částech nesmí fotit a točit. Ale vlastně nám říká úplnou klasiku, že tady komunisti dělali pro turisty pozlátkou, přitom je prošpiclovali mikrofonama a nepustili je vlastně do toho reálného Sovětského svazu tady okolo. Tady jim jenom v hotelu udělali úplně nadstandardní služby, které neměly s tím běžným Sovětským svazem nic společného. Ale je to zajímavé, doporučuji.
A máme tady první estonské paneláky ve městě Tallinn, na které jsme narazili cestou na jiné sídliště. Právě docela kultivovaně, dokonce tady nemají zabedněné vstupy, mají to prosklené, fakt na úrovni pěkné. A všiml jsem si, že mají takto zateplené ty štíty těch přesahů sekcí a pěkně do jakoby velice podobného odstínu. Kolega se tady pověsil za jednu paní, čeká, až zmizí z dosahu a otevře mi tady dveře. To tady. Dobrý den. Zdravstvujte. Tak jsme vevnitř. Už si toho stihlo tolik projít, no? A máme tady starý výtah. Pane, doufám, že bydlíte v nejvyšším patře. Rád bych se podíval. Super. A je tady. Tady se ty dveře vůbec nemazlí. Má mě to normálně zažralo. Čekal, že tam bude nějaká prodleva, no. To je ale opravdu krásný kousek. Tak jsem si dají fotky rovnou cestou. Opět slyšíme. Když mi příkladu bude 2030. Slyšíme něco jako patrové páky. Podle toho, jak se to tak třepe, tak vypadá, že to jde docela bomby. Rychlá brzda, dveře okamžitě otvírá. Žádné prodlevy. Takže teď jsem vykloněný z toho okna malého čtvercového chodbového u země. A je tady fakt zajímavý výhled na ty paneláky. Tady ještě tak zajímavé, jak tam kouří vzadu ten komín. Mají tady i panelové developárny. Tady k tomu prostě není ten odpor jako u nás. A nevidí to jako něco socialistického a komunistického a to by na to měli ještě větší nároky než my. Tam jsou další paneláčky a tady je zadní strana toho typu, ve kterém jsme teď byli nahoře. Je tady zajímavé to, jak vlastně ta loďie má takhle zešikvené zábradlí, které jde směrem ven. Jedna je zapuštěná a druhá je vlastně balkon. A tak to zajímavě to vypadá. No a pak si to samozřejmě všichni takhle zaoknujou a už je potom efektu. A pozor, tady se zcela vzácně v postsovětské zemi shodli na jednotném řešení. Vypadá to dobře. Použili bezrámové prosklení loďí, což je úplný zázrak tady, protože tady prostě milujou tady tohle řešení, kde tam dají tlusté rámy, okno, všechno, co jim padlo pod ruku. Další vlaštovka tady. No a nakonec to takhle působí opravdu hodně civilizovaně, ale bude to asi světlá výjimka. Přesunuli jsme se na další sídliště, tady jsem si vybral tento blok, protože jsem tu viděl prvek, který jsem ještě nikde neviděl, a to jsou takhle zaobené loďie. Tenhle je teda ještě původní a tady soused už je po nějakém zmalování. Tady jsme si všimli, že vlastně v podlahách loďí jsou prostupy a žebříky. Vždycky na levé, na pravé straně, tak se to střídá. Tady sice už není, ale asi to byl teda původní nějaký systém evakuace z vyšších podlaží. Takže někdo si to asi už zazdíl při rekonstrukci, možná už dneska není povinné. Případně to bylo asi jenom v těch vyšších podlažích, což dává větší smysl. Protože tam třeba nedosáhly jeřáby nebo žebříky od hasičů. Přesunuli jsme se kousek dál, postmoderní kousky, které mají nahoře takhle zdobení, zaoblené, typická postmoderná, a ještě kolem těch chodbových oken mají vystouplé rámy. A máme tady i rohové provedení té soustavy, ve které jsme byli. Se zkusíme taky tady někde dostat, ideálně do toho rohového až tam nahoru. A dostali jsme se i dovnitř rohového provedení. Výtah už je na cestě. Samozřejmě zase vyjedeme až někam nahoru. Jsme tady vylezli z výtahu, sešli půl patro dolů. Je tady schoz na odpadky tradičně. A tady vidíme, že jsme vlastně opravdu v
tom rohovém bodě. Máme tady odvážnou teorii, že střešní vpusť, která vede do schozu na odpadky, tam vede proto, aby tu trubku na ten schoz čistila. Vždycky při dešti, takže takové přirozené čištění, ale tady už to mají zavařené, takže tu máš asi už úplně mimo provoz. Ukážeme si typické podlaží, než nás tu někdo zdupe. Takže tady ta rohovka má jenom 2 byty na patře. Pak tady máme kousek od toho sídliště zajímavost v podobě nové výstavby, která má spáry. Jo, možná to je přímo opravdu z panelu, bych se ani nedivil, tady se totiž panely pořád používají při výstavbě. A máme tady několik provedení na tomto novém sídlišti, takže to je jeden. Tady je druhý, opět vidíte spáry. Všechno přiznané, nikdo se za to nestydí. Tady je dokonce i vidět, že to fakt asi bude opravdový panel, že má prostě nějakou prostorovost. Pak tady máme třetí kousek, se mi fakt líbí, tady je to totiž ponechané v takto surovém stavu částečně, jenom některé jsou natřené, ty dílce. Opět je zde vidět, že to opravdu budou panely, že mají jakoby boky viditelné. To vypadá moc zajímavě. No a dokonce tady budeme na 4. roh té křižovatky. I prostě novou výstavbu, která má pásové členění. Typické panelákové barvy, bílou, šedou a červenou. Třeba pro 80. léta. A opět zde vidíme, že tam jsou spáry v těch parapetech. Když jsem tady u toho blízko, tak je to opravdu panelák. Spáry vyplněné trvale pružným tmelem. Panelák se vším všudy. Taky vlastně u nás by bylo úplně asi, nebo do dneška se u nás prostě staví tím stylem, že ty baráky se snaží vypadat jako cokoliv jen panelák, takže mají každé okno jinak velké, v jiné výšce. Tady je to prostě pořád ta klasická paneláková pravidelnost a přitom je to nová výstavba. Když se podívám na tady ten, co má to pásové členění, tak už teď vidím, že to je taky opravdu panelák, že i ten má ty spáry vyplněné tmelem meziokenní pilířky. Máme tady poslední zastávku v Tallinnu, už se docela smívá. Je to sídliště na okraji města, které má zajímavý elipsovitý půdorys. Ono to není takhle z ulice moc vidět, ale při ptačím pohledu jo. A když vlastně vidíte, tak tenhle panelák vede doprava. A postupně se to celé takhle otáčí. A tyhle zase vedou teď doleva. Tohle je ta soustava, kterou jsme dneska začínali v Tallinnu. Takže už ji trochu známe. Ale viděl jsem tady, že má jednu odlišnost. A to konkrétně zábradlí lodí, které jsou opět z nějakých plastických, nebo plasticky vyvedená. Tady už je to zblízka dobře vidět, že to je plasticky pojáté. A je to vlastně stejný systém, jako jsem ukazoval dneska ráno. Takže jedna je zapuštěná a druhá je vlastně balkon. Je zajímavé, že hned vedle jdou stejné soustavy, které má to starší provedení, to hladké. Vnitroblok je parádní, sice to tady začíná zatepleným štítem, ale potom to takhle pokračuje kompletně původní fasádou. Možná i na tom videu vidět, že ty paneláky jsou mírně zalomené vůči sobě. A tady potom vidíme druhou stranu stejné soustavy. Tady je takový spoj, který vlastně vymezuje to zalomení. Ta malinká loďie. Na druhé straně to chybí. Díky tomu ty paneláky svírají úhel. Což snad i vidíte nahoře u té střechy. Pak tu ještě vidět takový věžák. A viděl jsem i v původním stavu, tak ho jdeme najít. Opět se opakuju, ale tu architekturu tady kazí hlavně tohle. Jak si prostě každý tu loďí nebo balkon zabední něčím jiným. A tady už máme ten věžák bez zateplení, i když není teda úplně původní. Poslední podlaží je zateplené a ty štíty tou bílou barvou jsou taky zateplené.
tak zkusím ještě najít ještě původnější. Na tom běžaku je zajímavé, že má to zabrali balkonu a loďí řešené takto opět plasticky. A i tady spodní stěna s tím koresponduje. Nárožní balkony jsou takto zaoblené. Dobře je to vidět třeba tady, u těch, které nejsou zaoknované. A je to teda dost neobvyklý prvek. Aspoň pro nás, středoevropany. Objel jsem to celé do kolečka a žádný z těch běžaků už nebyl původnější než tento. Už se stmívá a chystáme se teda na přesun do Rigy. Ještě tady zajdeme do obchodu. Takže další část videa bude až z Rigy. Zbývá nám asi 100 metrů zpátky do Lotyšska. Do Rigy jsme dojeli kolem půlnoci a pro pestrost jsme se rozhodli přespat v takovém zahradním domku u týpka na zahradě. A když zjistili, že jsme Češi, tak nám okamžitě nalil nějakou svoji domácí pálenku, která měla fakt grády. A tak jsme se tam teda trošku zlili, ale ráno jsme naštěstí včas vstanuli a pokračovali dál směrem na paneláky. První zastávka v Rize je tady. Jsme zjistili, že by tady měla být bystá lenina. Soudruha. A fakt je tady. A máme tady první panelákovou zastávku v Rize. Prostě kolem hlavní cesty jsme jeli a viděli jsme obrovské sídliště. Tohle mi trochu připomíná východoněmecké paneláky tím okachlíčkováním. A viděl jsem, že to tady má ještě podobně jako ve Vilniusu mezi štíty takový propoj. Asi větrolam, ale možná tam bude i z druhé strany nějaká loďie. Se na to asi hned podíváme. Takže jak jsem myslel, jsou tady opravdu v tom spoji loďie. Je to zajímavé, že to má takhle římsy patrové. A už se nám tady ukazují další kousky. Tady máme potom další jiný, bez obložení. Ještě mají tady ty paneláky takhle zajímavé štíty, kde jsou ty patrové římsy. A je tam úplně vidět, jak kdyby to byla taková skeletová konstrukce, ale bude to asi panel. Samozřejmě to má vysoké sovětské atiky. A doufám, že se někdy dostaneme dovnitř. Tady tenhle věžák má zase průchozí chodbovou lodí, tak ho jdeme koštnout. Jestli se tam nahoru dostaneme nebo ne. Dole na vratnici byla paní, mluvila rusky. Po chvíli jsme jí teda vysvětlili, že jdeme dělat fotku, tak nás pustila. Mají tady původní výtahy. Trojkřídlé dveře. Tak tenhle bych si dal. Takže tam bude chodba zbyty, tam zatím nejdem. A tady je ta průchozí loďie na schodiště. Ano, a tady už to máme. Krása. Aspoň vidíme, kam všude potom půjdeme. No, tam už nejsou paneláky, tam se ani dívat nebudu. Takže jenom tady. Tady zajímavé, jak tady vedou k nám ty dráty. Asi od anteny. Pěkné. No a tady potom v těch druhých dveřích, tady jsme těma přišli. A tady je potom schodiště, takže opět je to ten princip, že schodiště je požárně oddělené. A takhle vypadá ta chodba s těmi byty. Tady jsme u těch výtahů. Tady v té loďii jsme před chvilkou byli. A teď si dáme ještě tady pohled skrz další průchod. Opět se nám tady vynoří panelák, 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 všechno původní. Kam oko dohlédne, vidí původní paneláky v jednom designu, což je super, tak to má být. Tady je vidět, jak funguje ten schod, takže na spodku těká popelnice. Tady z toho to asi padalo, a už to nefunguje, očividně. Tam po té hlavní cestě jsme pokračovali dál směrem k našemu dalšímu cíli, což bylo sídliště s takovými to paneláky.
které mají kruhová okna na chodbě, ale ty si ještě chvilku počkaj, protože tady vidíme, že tady opravdu staví nové paneláky, tak to jdeme omrknout. Je to opravdu opět čistý panelák z panelů. Přišli jsme teda už, že mají hrubou stavbu hotovou, takže už tady neuvidíme asi osazování žádného dílce a ani skládku dílců. Tak třeba se nám poštěstí jinde ve městě. Tady vidíme, že už mají hotové a přesto ponechali spáry, žádná kamufláž. Teď vám teda ukážu ten s těmi kruhovými okny. Vypadá hodně neobvykle. I ta barevnost. Je vlastně celý okachlíkovaný, buď to těmi velkými, anebo to šedé, ty panely, ty jsou tou malou klasickou mozaikou. A jak vidíme na tom štítu, kde jsou ty římsy, tak je to opět stejná soustava, jako jsme viděli před chvílí. Tady ještě detail na ty chodbové okna. Přesunuli jsme se kousek dál, jsou tady pořád stejné paneláky. Docela dlouhé některé a mezi nimi je takhle vsazená nějaká nejspíše občanská vybavenost. Takto mezi 3 panelákama. Jsou tam zajímavé průchody a je to zase z těch buď z klasických, anebo z těch světlejších cihel, co jsme tady už viděli taky často. Tady vidíme ještě jeden trochu jiný, tak ho omrkneme a za ním byl ještě zase nějaký jiný. Je to ta soustava, kterou jsme viděli, takže štíty jsou z atik jakoby, nebo z parapetu. Tady parapetní část sloupce vedle chodby a má to teda ten větší rozpon. Bude to stejná soustava, jako ve které jsem byl ta opuštěna po Sovětech. Teď jsme trochu popojeli a čekají nás 2 výškové dominanty. Tady sovětský mrakodrap a ještě před ním televizní věž. Tak prý je věž zavřená, což je škoda. Tak se tam nedostaneme. Přitom by mě docela zajímalo, jak se tam vlastně jede nahoru. Chceme takový šikmý výtah, protože každá noha je takto šikmá. Další zastávkou je tento sovětský mrakodrápek. Měla by tam být veřejná vyhlídka. Jsme vevnitř, tamhle páni v té kukani nám prodala lupeny. A jedeme nahoru. Bohužel nový výtah. A už jsme úplně na střeše. Super je, že to je venku, ne jak předtím ta televizní věž, že jsme byli uvnitř. No, staré město, staré město. Staré město. Kde jsou paneláky? Celý ten dům je takhle obložený. Samozřejmě přezdobený. No. Tady fakt jako není vidět žádné sídliště. Tak možná tam někde vzadu by mohlo být sídlišťátko. No jasně, něco tam je. Hodně daleko. Takže tento výhled nedoporučuji, paneláky jsou moc daleko. A jsme na dalším sídlišti. Je tady opět stejná soustava, která má ty římsy. Tady jsou trochu jinak zase vyvedená chodbová okna. Je tady méně obkladu. Tady jsou šťastné děti ve svobodné zemi. A tam vzadu je vidět, že už nezbylo ani na ty obklady. Že nemám obkládané štíty ani chodbové sloupce. Tady krásný pohled na dlouhé bloky. Občanská vybavenost s obkladem. Ale i ten panelák, který nemá moc těch obkladů, tak má stylová chodbová okna. Stylové zábradlí loďí, samozřejmě zaoknované. Místní sůl je nemilosrdná a reznou tady i docela nové auta. To fakt vidíme jako kde jaké auto, že je úplně porezlé. Tady ten prach. Ten je úplně vyloženě děravý. Poslední zastávkou je tady tahle soustava, kterou už jsme viděli v tom prvním městě Lotyšska, kousek od elektrárny. Tam měla tyhle chodbové sloupce s modrou mozaikou, ale chodbová okna byla uspořádána stejně.
Tady to taky mají tuhle soustavu. A konkrétně jsem si vybral jako závěrečný panelák tento, který má takhle obnažený celý parter. Je to stejná soustava ze zadu. A tady vlastně je obnažené všechno, kromě toho komunikačního sloupce se schodištěm a výtahama. Je to krásný, čistý, odlehčený parter. U nás už by to bylo dávno všechno dozděné, možná snad tady kromě tohoto průjezdu. Tak si to projdeme na druhou stranu. Je tady vlastně vidět, že to je soustava, která užívá nějaký větší rozpon. Kolem 6 metrů. A ty sloupy vlastně tady nesou tyhle zkosené nosné podpěry. A na tom teprve stojí nosné stěny toho domu. A tady už máme druhou stranu. Opět tedy ta chodbová okna. Specifická. Ten parter. A pak je tady ještě takhle zajímavá občanská vybavenost, opět s těmi kruhy, které jsou vlastně na těch okolních domech, co už jsme dneska viděli. A je vlastně zajímavé, že stejná soustava se tady stavěla víceméně po celé zemi, protože Riga a to první město jsou prakticky na obou protilehlých koncích Lotyšska. A tento kousek je tedy poslední v Rize, který jsme navštívili, a jedeme dál. Přijeli jsme do našeho ubytování, vůbec nevíme, kde se máme ubytovat, ale vidíme, že tady jsou původní okna. Co je ještě lepší, tak je tady i původní výtah. Světlo. Co, dáme poslední patro? A čekáme, až nám odpoví někdo z toho ubytka. Výtah jede kotle. Probudili jsme se a bydlíme v tomhle typu paneláku, opět cihla s panelem dokupy, panelové stropy. Sousední je úplně stejný. Tady je ten náš, tohle jsou okna chodby. Tady nahoře ty Luxferry, to je stroj na výtahu, která jde pěkně slyšet večer, jak ten výtah jezdil. Asi přes tu rozbitou. Máme tady CRT televizi, to už jsem dlouho neviděl. Typek miluje Paříž. Tady parádní kuchyň. Tady mu to trošku nevyšlo, tak to zapěnil a zatmelil. A je to apartmán s vodotryskem. Jeden se osprchoval, druhý se osprchoval. A když chtěl třetí, tak to nějak upadlo a takhle to pak vypadá. Je tady takhle snížený podhled. Nějaký umělý, plastový. A mají tady ještě pěknou plynovou instalaci. Opouštíme náš skvělý apartmán. Tady je chodba. Tady už je to trošku vytuněné. A proto vám budu muset k velké nevůle mých spolucestujících ukázat jiné patro. Krásný výtah, tady už je taky někdo zbombil kachličkama. A tady už je krásné, typické podlaží. Staré dveře. Luxferry. Tady je vlastně část, kde jsou ty původní okna. Teď to sice přetřeli. Tady ta chodba. Tak, a jedeme do výtahu. Vidím, že ty schody jsou stejně rychle jak výtah.
Tak, zavři se. No a je to i město, které se, myslím, jmenuje Panevézy a my jsme to přejmenovali na Panelvézy, protože tady máme opravdu speciální bod. Tak a jsme na úplném nejlepším cíli naší celé cesty. Vím, že už bylo několik nedokončených paneláků nebo opuštěných paneláků, ale tohle je úplně jiná situace, protože tenhle je nedokončený až v takové fázi, že má takto osazené osamocené panely v nejvyšším podlaží. Plus tady vlastně teďkom je i ten zbytek dílců, které měli použít tehdy, samozřejmě už docela zarostly. Tady je opravdu pěkný ten asi chodbový dílec, nějaký zdobený. Tady tohle, ty betonové bloky jsou vlastně, jsme tak pochopili, na to, aby se o to ty dílce takto opírali na té stavební skládce. Nyní je ten správný čas jít dovnitř, dokud tady ještě nepřijeli policajti nebo někdo. Venek prozkoumáme potom. Takže jakou máme přístupovou cestu blátivou. No a tady to vypadá úplně na pohodu. Takže jdeme. A jsme vevnitř. A samozřejmě jdeme rovnou až nahoru. Tam bude to nejzajímavější nedokončené podlaží. Je to nízká zastavba, takže tady nebyl plánovaný výtah. No, teď už to začíná. Prostě chybí strop, co neříkej. Aha, tady ještě neosadili schodiště rameno. No, takže na to úplně nejvyšší podlaží se nedostaneme, protože to není schodišťové rameno. No, tady z tohohle balkonku bych mohl ukázat celou tu skladku těch dílců. Tady tam jsou stěnové, stropní, nějaké speciální. No. Tady ještě vidět všechny ty styky, které měly být potom. Vlastně to jsou místa, kde měl být ten dílec svařený k dalším. Ty tam ale ještě chybí. Takže by se tady vlastně svařovala k sobě. No, tam je moc proti světlu. Strop, stěna a stěna, která není osazena o patro výš. Tady to jsou vlastně ještě uchyty pro jeřáb, protože to je stropní dílec, takže ten se musel chytat takto ve všech krajních rozích, vázat. No a tohle to je pohled. Tady je krásně vidět zalívka mezi dvěma dílci. Že ta spára se vlastně takto potom vylila a zahladila. Stejně tak je vidět vlastně tady zalívka, takže tady zalili ten styk, kde je i svár mezi tímto stropem a vším možným. Tady to, co vlastně speciálně tvarovaná čela, to bylo i u nás, aby ta zálivka, když se tam vylije a zatvrdne mezi tím, tak aby to vlastně udělalo takový zámek mezi tímto dílcem a tím dalším. Ale tady buď se ta zálivka vydrolila, nebo na ní docela šetřili. Tady vlastně leze i ta armatura, to očko na provaření. Podíváme se na protější stranu sekce. No, tohle je krásné. Tady je vlastně vidět profilování toho dílce obvodového. Tak je docela překvapivé, že vlastně tady asi mohla být původně elektroinstalace nebo něco. Takže tady by to asi nějak ještě dozdíli. Tady je docela překvapení, že tu není dílec, ale jenom nějaký překlad. Takže tento modul vlastně nese kus železa a ne stropní dílec. Tady je hodně zajímavé, jak mají připravené už ty drážky pro elektroinstalaci přímo z panelárny. Což jsem teda u nás v žádné soustavě neviděl.
malá loďie. Tady to schodiště, kde už jsme byli. Tady to se nemůžeme nabažit toho pohledu. Jdeme do druhého krajního bytu. Tady jediný obyvatel zatím. Opět vidíte tu drážku na elektroinstalaci. A prostupy. Prostupy na to svařování, snad už to půjde vidět. V tomto místě se prostě měli svařit všechny tyhle dílce k sobě. To znamená tyto stěnové strop a další stěnové opatrovíš. Zárubně tady nejsou osazené, anebo možná byly už někdo ukrad. Tady vidět ostěnní okna. A tedy i ukážu, jak měly ty panelky vypadat ve finále nakonec. Pak i zvenku. Fasáda je zasypané drtí, takže je to prostě už jedno z těch nejmladších soustav. A myslím si, že tenhle barák se nedostavil, protože padl Sovětský svaz. Země se tady začaly vylidňovat a z nějakého důvodu zrovna tento fakt opustili takhle úplně nedodělaný. Že ho ani prostě nezastropili. Jak vidíte, je to úplně na okraji města a dál už nic není. A ty loďie jsou docela zajímavé, takhle vlastně poměrně velké, částečně zapuštěné, částečně předsazené, tak trochu se ani nedivím, že je to takhle láka si to udělat další místnostku, ale vypadá to hrozně. Tady je potom dobře vidět na té skladce dílců to profilování těch boků a čel dílců, aby do sebe zapadly až tím, jak se mezi ně vylije ta zálivka. Protože když jsou k sobě přivařené, tak je mezi nimi viditelná mezera, což možná uvidíme někde nahoře, pokud se dostaneme do toho nejvyššího podlaží, kde chybí schodiště. Tady vidíte ty oka, které se mají potom vzájemně proplést, provařit. A tady pro změnu kovový držák panelu. Tady některé dílce už popadaly obvodové. Jste mezi skládky za ty roky. Správně se obvodový dílec nikým nesměl takto náležat skladovat. Měli se skladovat vždycky tak, jak byly na stavbě. Což znamená obvodové a nosné takhle a stropy takhle. Takže bohužel jsem se nahoru dostal jen já a Marian zůstal dole. Ale to vůbec nevadí, protože vám to tady ukážu aspoň já, ačkoliv tomu tolik nerozumím. Tady vidíte ze stavby, jak to měli podepřené, aby ten dílec nespadl dolů. Okenní panel, okenní dílec. Tady je jakýsi už druhý, tady takhle je ten svár. Jak to bylo zadělané. Tady vidíte ještě, tady pak přišla asi zálivka, bych řekl. Tady je, to bude asi na elektřinu a stoupačky a tak. Tady je jakási díra, která je prostupuje všemi patry, tam to asi není úplně vidět, ale je tam. Ještě vám tady ukážu. Co si? To asi bylo zašroubované, aby to nespadlo. To samé tady už to je dávno zarezlé. A ještě by to možná šlo. Podle ortofoto tenhle ten blok byl, se začal stavět na začátku 90. a stavba se zastavila na konci roku 93. Tady nechci moc řvát, protože tady jsou obydlené bloky a já se bojím, že někdo zavolá Benga, takže to by bylo velice špatné ovšem, že? Tak. Tady je ta skládka dílců. U nás se tohleto nemělo dělat spray, protože správně se to mělo z nákladáků dávat rovnou na tu stavbu, ale často se to nestíhalo, takže se dělaly takové skládky na bahně. Jednoduše řečeno, očividně už tu někdo byl, protože tady jsou nějaké sancoury. Čeho si? No, dobré. Tak. Tady je krásně vidět ten půdorys bloku. A já už tu jdu asi opět předat Májovi. A mezi tím, co kolega skákal po střeše, tak jsem si tady všiml dalších věcí. Takže tady je připravený prostup pro vedení svislé ústředního topení.
Jo, pak jsem si ještě všiml, že na té levé straně, směrem do dvora, je lodžie, která má neosazené zábradlí. Tady je vlastně vidět jenom ten díl z té lodžie, který její krásně vidět, jaký má spád, že je vyspádovaný. A tady jsou vlastně odtokové kanálky na krajích. A takhle tady pěkně vidět ten nedokončený dům. No a potom tady, jak je vlastně to okýnko u toho prostředního bytu, tak tady určitě měly být rozvody elektroinstalace, takže tady jsou připravené prostupy. Tahle stěna byla normálně jakoby tenká vrstva betonu a byla tady i takhle výstuha. No a už to tady asi vandalové postupně rozflákali tu stěnu, protože je křehká, takže se dá asi docela snadno uloupnout. A zůstala jenom ta výstuha. A jdeme se podívat na tu druhou stranu, kterou jste ještě neviděli. A konečně vidíme stranu do dvora. Tady ta rozestavěnost vypadá ještě lépe, protože tady chybí zábradlí těch balkonů. Tady ještě z jiného úhlu, vůbec se mi něco nechce pryč. Tady touto místností bez stropního dílce tam kolega vlezl. A všechno nahoře nafotil a natočil. No a takhle potom by ten panel akta vypadal, kdyby byl úplně hotový. Takže tady vidíte ten speciální dílec na atiku s tou mozaikou. Úplně stejný vlastně balkon, tady už samozřejmě zaoknovaný. Tady jeden původní, to znamená opravdu stejné, jako jsou tady. Tady kolega je taky ze stejné soustavy, takže prostě tady tuto poslední krajní sekci nestihli dokončit. Tady vidíte ty štíty těch hotových, že jsou pěkné, nezničené. Tady průčelí, včetně vlastně úplně stejných chodbových oken, jaké jsme viděli v tom nedokončeném. I tady ten vstupní portál je dost podobný, určitě měl být stejný. Nám tam akorát chyběly schodiště. A jsme ve městě Kaunas, kde jsou obrovská sídliště. Tak jsme na prvním z nich. A zkusme někde vlézt do vchodu anebo na střechu. Takové panelky jsme ještě během našeho tripu neviděli. I když vím, že tyhle korunky jsem v dálce viděl v tom městě u jaderné elektrárny. Viděli jsme, že tady někdo něco stěhuje a už jdeme pěkně nahoru. Takže tady máme první interiéry. Výtah, ku podivu nemá dřevěné dveře. A chodba tmavá, vytápěná. Jsme v nejvyšším možné podlaží okno. Tady jsou vidět ty stylové budky strojovny výtahu. Tady ještě je vidět, jak to má pěkné plastické panely na schodišti a před chvilkou jsme byli tam, kde borci něco demolují, nějaký byt v posledním patře. No a takhle to tady tak nějak vypadá v tom prvním vnitrobloku, kam jsme vlezli. Takže byla to na zemi, panelky v původním stavu, v celku moderní auta a samozřejmě zaoknované lodžie, jak jen to šlo. Jsou zajímavé štíty, které jsou takhle plasticky členěné, plus ještě barevně odlišené. Ty větší to mají takto pestřejší domy a ty nižší takovou jednodušší formou. Mají tady zajímavé ty přístřešky nad vchody. Jsem už viděl mnoho variací zpracování. A už jsme opět v zóně, kde jsou dveře bez oken na sovětský způsob. Stejně tak tady zase chybí zpevnění parkoviště. Tady ještě ukážu znovu ty stylové budky strojoven výtahu. Tento věžák mi připomíná soustavu B12 z Ostravy a je trošku odlišný od ostatních paneláků, co jsou ty s tou korunkou, takže to bude náš úplně poslední panelák v tomto městě. A ten věžák má krom toho zajímavého průčelí ještě zajímavé tady to zábradlí
bočních lodí, které musíme trošku obejít. To jsem ještě fakt nikde neviděl. Trochu to připomíná ten 06 BKV, ale jenom tím přesahem. A je právě o tohle, že to zabrali tam takto pěkně zaklíněno do toho ozubu té bočnice. Takže to bude taky jedna z těch nejmladších soustav. No a zadní strana je potom už taková obyčejnější, ale pořád to vypadá zajímavě právě kvůli těm zabradlým lodí, která jsou tady sice už takhle zapuštěná, ale pořád mají ten relief, tu plastičnost. A jsme uvnitř, tohle je přímo nad vchodem. Očividně to původně byla lodžie a musíme se nějak dostat až nahoru. Máme před sebou ještě docela dost pater. Tady si asi někdo hodně často chodí na cigárko na chodbě. A jsme úplně nejvýš, tady je vstup už na střechu, bohužel zamčený. Tady takhle má výhled na sídliště, ale je to okno bez kliky. A tady sice okno s klikou je, ale je v zapuštěné části průčelí, takže moc toho nevidíme, ale aspoň vidíme tady ty stylové budky v strojovém výtahu. Poslední jízda výtahem v Litvě. Jsme tady. No a to bude tak všechno z tohohle našeho běžáčku posledního. Pobaltí bylo nedobrovolně součástí Sovětského svazu, proto jsme náš výlet tematicky zakončili v tomto muzeu, kam z různých měst přesunuli po rozpadu Sovětského svazu sochy, pomníky a nějaké umění z tohoto období.